Krásný večer. Dnešní přednáška je berani. Proč přišli berani na tento svět? Co tady mají za karmický úkol? A proč vy ostatní berany potkáváte ve svém životě? Takže než začnu s tím, proč berani přišli na tento svět, tak bych vám chtěla připomenout to, o čem píšu ve svých knihách, že když se člověk narodí, tak jeho horoskop je informace o tom, jaké programy získal od svých předků, jaké události ho v tomto životě mohou potkat a v nějaké formě také potkají. To znamená, že horoskop člověka vypovídá velkou spoustu informací. Zároveň ale již všichni, kdo mě sledujete, víte, že já tvrdím, že se lidé nerodí úplnou náhodou do určitého znamení, protože píšu to i ve své knize. Tam, kde máme v horoskopu postaveno slunce, tak to je jednak informace, kde máme v životě otevřenou cestu, kde je nasměrována naše rozumová složka a také, jaké poselství jsme získali od svých mužských předků v rodové linii. To znamená, že když se seznámíme se svým postavením slunce, můžeme komunikovat se svými předky a oni nám pomůžou. A i o tom bude z hlediska beranů v tomto vysílání řeč. Kdo to jsou vlastně ti berani? Co to je za týpky, za lidi? Takže lidé, kteří mají slunce v beranu, jsou lidé, kteří se narodili od 21. od 23. do 24. Záleží v jakém roce a taky v tom prvním dnu může být někdy takový předěl, že když se někdo narodí například dopoledne, tak je ještě ryba a odpoledne je beran. My víme, že vždy, když jsou berani, ale to platí o všech znameních a já vám to u všech znamení budu připomínat, že berani narození v té první dekádě jsou berani, kteří mají velký počet prvků ryb. Berani narození uprostřed, to jsou berani. A berani ve třetí dekádě, to jsem třeba já, protože já jsem se narodila 17.4., tak to jsou berani, kteří mají prvky býka. Navíc u každého znamení, a o tom vám také vždycky povídám, je velice důležité, kde má člověk ascendent, protože je 12 druhů beranů podle ascendentů, to znamená, ne všichni berani jsou stejní a ten ascendent je rozděluje ještě na 12 týpků. To znamená, že když má někdo slunce v beranu a ascendent v beranu, tak je to právě ten tvrdohlavý beran. Když má někdo slunce v beranu a ascendent v raku, to mám já, tak je to beran, který je takový citlivější, intuitivní. A když má někdo ascendent v beranu, teda slunce v beranu a ascendent v kozorohu, tak je to beran ještě více podnikavý, ještě více dravý. Takže to je vždycky důležité vědět, kde máte slunce, ale také, kde máte svůj ascendent. A ascendent zjistíte jenom, když znáte hodinu narození. Bez hodiny narození svůj ascendent takovým spolehlivějším způsobem nezískáte. Berani jsou ohnivé znamení a ohnivé znamení, kterému vládne planeta Mars. Už ten oheň je aktivita a Mars je také velmi aktivní planeta. Vy, kteří sledujete moje prognózy, tak vy víte, že já vždycky sleduju, v kterém znamení v daném roce se nachází Mars, protože tam, kde se nachází Mars, tam je upřená aktivita. A vládnoucí planeta beranů je Mars, to znamená, že to je jejich planeta, kterou by berani měli každý rok neustále sledovat, vědět, kde ji mají,
protože podle toho, v jakém znamení se během roku nachází Mars, tak podle toho by berani měli svou aktivitu směřovat. Nejen berani, ale všichni ostatní by měli sledovat Mars. A je to vlastně proto, že všechny ty planety, které transitují naším horoskopem, působí na nás na všechny. Planety, body, hroty domů působí na nás na všechny. A my sice jsme třeba ve znamení berana, ale jsme prvkem nebo souborem spoustu dalších znamení. Ale takové ty klasické charakteristiky na nás platí. Ale že se někteří berani od sebe liší, to jsem vám před chviličkou vysvětla proč. Jednak proto, kde mají ascendent a jednak také, v jaké dekádě se narodili. Jestli jsou to berani s prvkem ryb, nebo prostřední dekáda beran v beranu, anebo poslední dekáda beran s prvkem býka. A tak to je, prosím vás, u všech znamení. Začneme tím, jak se projevuje příroda, protože znamení berana začíná jarní rovnodenností. Jarní rovnodennost, to jsme si také vysílali v přímém přenosu, to je období, kdy slunce vstupuje do znamení berana a jakmile slunce vstoupí do znamení berana, tak od té doby mají postupně všichni berani narozeniny. Co se děje v tomto období v přírodě, víme všichni. Jarní rovnodennost je pro všechny lidi taková informace, že se jim vlévá nová krev do žil. Příroda, která spala, semínka, která byla v zemi, se najednou začínají probouzet, začínají se drát na povrch a nic je nemůže zastavit. Nic je nemůže zastavit. Příroda se začíná probouzet, drát na povrch a nic ji nemůže zastavit. Žádná překážka v tomto období není pro přírodu dost velká, aby zabránila jejímu prosazení svého já. A proto lidé, kteří se narodili v období tohoto roku, čili v beranu, se projevují stejným způsobem v případě, že se vyvíjejí tak, jak mají. Nic je nemůže zastavit. Je důležité, aby se berani naučili, co mají ve svém životě zvládat, protože potom se jim bude lépe žít. Takže je to impulzivní jednání. Samozřejmě je velice důležité, o jakou jde situaci a o jakého berana jde. Ale všichni, kdo se narodili ve znamení berana a lidé, kteří jsou teď na této planetě, tak všichni prožívají energie berana, protože slunce se teď bude nějakou dobu v beranu pohybovat. Takže i ostatní lidé přebírají ty energie berana, protože to slunce působí svými energiemi na nás, na všechny. Pro berany je to samozřejmě to nejdůležitější, protože slunce je v jejich vlastní znamení. A pro všechny lidi je energie berana tak natolik podstatná, protože se v ní pohybuje slunce a dokonce v letošním roce 2021 se v tu samou dobu pohybuje znamením berana také Venuše, což je teda pecka. Čili zvládat svoji impulzivitu. Ti, kdo se narodili ve znamení berana celoživotně, vy, kteří jste se narodili v jiném znamení, tak do té doby, dokud bude slunce ve znamení berana, zvládejte svoji impulzivitu. Vždy, když budete mít tendenci udělat něco zbrkle, nepromyšleně, zastavte se. Nedělejte zbrklé kroky. Dělejte aktivní kroky, ale nedělejte zbrklé kroky. Co se týče beranů, tak jejich velkým problémem občas bývá nepromyšlené jednání. Důležité je to, kolik mají berani roku a jaké prožili
zkušenosti, protože s přibývajícím věkem se většina beranů sklidňuje. Začátky, ten, kdo má děti berany, tak ví, že to je v některých situacích opravdu akce, protože to bývají často, ty děti bývají často neuchopitelní jedinci a musí být velká trpělivost při výchově malých beránků. Jsou to ale zlatíčka, děti berani jsou zlatíčka, protože když to s nimi rodiče umí, tak jsou to aktivní jedinci, kteří se snaží něčeho dosáhnout a rodiče by takové děti narozené v beranu měli opravdu směrovat k tomu, aby byly samostatné. Rodiče berani, když mají děti, tak rodiče berani většinou vědí, že své děti mají vést k samostatnosti a soběstačnosti. Takže když je někdo rodič beran a má děti, tak se snaží od malička, aby si ty děti uměly dělat věci kolem sebe. Aby si uměli od malička připravit svačiny, udělat chleba, uklidit kolem sebe. Rodiče berani vedou děti k tomu, že je příliš většinou, příliš nebuzerují a nechávají jim svobodu a volnost. U beranů by mělo platit heslo, všechno jde, když se chce. Neznám slovo nejde. To neznám slovo nejde je taková věta, která se mi moc nelíbí, protože tam je hodně záporů a proto tuto větu převoďte, všechno jde, když se chce. Je pravda, že velká spousta beranů dokáže být průkopníkem v různých oblastech. Když se beran správně vyvíjí, tak potřebuje neustále něco vymýšlet. Potřebuje neustále vytvářet ty situace, aby byly jinak, než jsou zavedeny. To znamená, že berani nemají rádi, když něco musí dělat tak, jak to po nich chce někdo jiný. Berani mají být průkopníkem a proto se velice často setkávají s takovými těmi keci od svého okolí, protože okolí je na něco zvyklé. Okolí říká, to se dělá tak a tak. A teď tam přijde ten beran a udělá si to podle svého. Udělá si to podle svého, zboří všechna pravidla. No a teď okolí, které na něco bylo zvyklé, hlavně zemská znamení a hlavně pany a spol, tak protože oni jsou na to zvyklé, nebo ti lidi jsou na to zvyklí, tak začnou trvat na tom, že ta pravidla mají být tak, jak je to určeno, jenomže beran tam vtrhne, nadělá tam zmatek a začne tam přetvářet věci, které byly zavedené a beran si to tam dělá po svém. Okolí ho pozoruje, některé okolí se začne smát, jiné okolí to začne chápat a některé okolí se naštve a začne milého berana kritizovat. Beranům většinou kritika nevadí, protože oni na ní moc nemají čas. Oni si kritiku přečtou, ale málo který beran, když se správně vyvíjí, tak má čas reagovat intenzivněji na nějaké kritiky, protože ta kritika je na určitou situaci, ale beran už je dávno někde jinde. On něco udělal, je za to kritizován, ostatní to pořád řeší, ale takoví ti aktivní berani už jsou úplně někde jinde a už ani neví, co se tam vlastně řeší. To jsou berani, kteří se vyvíjejí správným způsobem. My si potom řekneme, že jsou i berani, kteří se úplně správně nevyvíjejí nebo kteří jsou v nějaké životní roli, která ještě není ta správná. Berani jsou jedinci, kteří přišli na tento svět proto, aby připravovali půdu pro nějaké projekty. Berani mají takový problém, je to téma, na kterém by měli pracovat a to, že u beranů často slyšíte, já jsem upřímný, říká beran, co na srdci, to na jazyku. Jenomže upřímnost by měla znát také své hranice a své meze, protože slovem člověk může někoho velmi zranit, ublížit. A neříkám, že
nemají být berani upřímní, ale mají být hlavně taktičtí. To znamená, že upřímnost za každou cenu, to bych u některých beranů doporučila, aby se trošičku naučili diplomatickému jednání. Proč se narodili lidé do znamení berana? Protože jejich předkové byli bojovníci, průkopníci. Berani měli předky, bojovníky, průkopníky za lidská práva, za nové věci, za osvětu, v podnikání, v aktivitách, v činnostem. A těm předkům, kteří byli, jsou v té rodové linii beranů, byla zakázána volná činnost. Byli nějakým způsobem omezeni, byli nějakým způsobem nuceni do nesamostatnosti, do nečinnosti, do poroby. A člověk, který se narodil do znamení berana, má tady tenhle ten prvek z té rodové linie vymazat. To znamená, má ukázat a pracovat na samostatnosti, soběstačnosti, aktivitě a organizaci. Protože ti předkové to po něm chtějí, aby se vyvázal z toho svázaného prostředí. Když se berani špatně vyvíjejí, tak to poznáte podle útočnosti a podle toho, že jsou protivní a jsou zlí. Když je beran špatně vyvinutý, nebo když se beranovi nedaří, nebo když neplní své karmické zadání, a když nemá zvládnutou svou energii berana, je to člověk, který každého pomlouvá, na každého útočí. Když potkáte v životě berana, který na každého útočí, tak se s ním moc do sporu nepouštějte, protože to by byl nepříjemný spor, ale mohli byste udělat to, že ho buď budete ignorovat, anebo pochopíte, že beran, který na každého útočí, je beran, který není spokojen se svým životem. Má nějaký problém. Jinak by neutočil. Jinak by spolupracoval. Tak, já jsem si nevypla tady zvuk a teď mi tam pořád někdo něco píše, tak to tady bude asi znít. No, to se nedá nic dělat, musím to příště vypnout. Tak, jedeme dál. Když je špatně vyvinutý beran, nebo když se beran nevyvíjí tak, jak má, tak jeho život je chaotický. Berani vůbec svým způsobem se musí naučit ten život nějak uspořádat a nemít v něm chaos. A to z toho důvodu, protože tím, jak oni dělají, pořád něco rozjíždějí, pořád mají nějaké nové nápady, většina z nich mají nové nápady nebo chtějí něco nového dělat, tak mohou mít problém někteří berani, že nedotahují věci do konce, nemají trpělivost. A tím do jejich života vniká chaos. Chaos, dokud se dá zvládnout, tak je v pohodě. Ale jakmile vznikne nekontrolovatelný chaos, tak je to problém. Ten beran přestane zvládat tu svoji životní roli, takže se potom z toho hodného berana stává zase útočný jedinec. Když se beran nemůže prosadit, tak to je taky průšvih. Většinou to bývá, když se beran dostane do nějakého kolektivu a nemůže se prosadit, tak to je průšvih, takový beran potom také není úplně v pořádku, protože neplní své karmické zadání, neplní to poselství, co mu dali předkové. A takový člověk hledá, kdo za to může. Nemůže za to nikdo, může za to on sám. Tady bych chtěla říct jednu věc. V pracovních aktivitách bývají berani bohužel často neoblíbení. Neoblíbení právě pro svoji aktivitu, pro svoji činorodost. A když takový aktivní beran přijde do nějakého společenství lidí, kde mají zavedený systém a ten beran tam začne jako trhat normy a pořád něco vymýšlet a pořád něco dělat, anebo udělá mnohem více práce a ti ostatní přijdou o peníze, tak ti berani bývají v pracovním procesu neoblíbení. Proto je pro berany výhodnější, když pracují buď sami na sebe, to znamená buď podnikají, anebo když pracují v nějaké činnosti, ve které jsou sami svým vlastním pánem, anebo jsou vedoucí.
To je pro ně výborné. Když jsou v nějakém kolektivu, kde nemohou prosadit to své já, tak pro berany to bývá velice často těžká a složitá situace a většinou střídají místo tak dlouho, protože přijdou do práce, v práci všichni přivítají suprově, teď berani začnou dělat to svoje téma, jakože všechno stíhají, mají plno nápadů, to znamená okolí okamžitě zbystří, co to je za šplhouna, a to okolí začne sabotovat a začne toho berana si buď méně všímat, nebo si ho nevšímat vůbec, nebo mu dávat najevo nějaké věci. Když má beran nad sebou šéfa a je to třeba rozvinutý beran, schopný beran, aktivní beran, tak ti šéfové se těch beranů často snaží zbavit, protože ti berani jsou ohroženi. Beranů se snaží v pracovním procesu, ale i ve spolupráci často lidé zbavovat proto, že z těch beranů, když se správně vyvíjejí a jdou vpřed, tak z nich čiší takové ambice a čiší s ní ta energie. A lidé, se kterými ti berani spolupracují, tak buď ta spolupráce musí být rozdělena na takové fáze, že každý si jede to své, ale jestliže má někdo spolupracovat s beranem jako takovým, tak velice často ta spolupráce skončí vnitřní rivalitou, šéf se toho berana zbavuje, anebo beran odchází z pracovního prostředí, protože se cítí, že není uznáván. Když berani pracují, tak v pracovním procesu potřebují mít volnost, v životě by měli mít volnost a je pro ně důležitý pohyb. To znamená, že berani, kteří se nehýbou, tak mívají zdravotní problémy, psychické problémy, nedaří se jim, protože ten pohyb je prostě pro ně velice důležitý. U beranů je typické, že většina z nich v první polovině života prochází velkou finanční krizi. Ne, nebo nemusí to být v první polovině, ale většina z nich to má v první polovině života, prochází velkou finanční krizi, otřesem. Může to být také třeba po určité době, ale prostě u beranů se to stává velice často a tam je taková ta životní dráha, která určí, jak to potom bude dál. Jestliže se ten beran z toho otřesu nespamatuje, tak se z něho stane neúspěšný, zapčklý jedinec, nemocný, psychicky narušený a svým způsobem i nebezpečný. Jestliže si ten beran ale veme tu poučení a využije vnitřní sílu na to, aby se z toho dostal a jede dál, tak se většina těch beranů po prvním maximálně dvou neúspěších, ale většinou bývá jeden velký, takový ten rozhodující, tak se potom ti berani z toho vyhrabou a většina z nich, když zvládne finanční inteligenci, protože berani mají velký problém, nebo zase nechci říct, že to je problém, ale téma, že oni, jak pořád pracují, jak dělají ty nové projekty, tak často nemají čas na počítání peněz. To znamená, že kolikrát ani nevědí, kolik vydělali, takže je potřeba, aby to hlídala nějaká účetní. Berani by podnikat bez spolehlivé účetní nebo bez někoho, kdo jim pohlídá, aspoň v té první fázi života podnikat vůbec neměli. A když už podnikají a už jsou poučení, tak by si tu ekonomiku měli hlídat a neměli by se spoléhat na to, že když penízky nepřibývají nebo když něco jako nejede tak, jak jelo v minulosti, tak by se berani neměli spoléhat na to, že se to zase vrátí do starých kolejí, ale už by měli rozjíždět něco jiného. Ono to není jenom u beranů, ale obecně u lidí, kteří podnikají, se většinou často stává, že ti lidé podnikají a potom každé to podnikání se musí potom v něco přetvořit.
A nikdy člověk nemůže podnikat s jednou věcí pořád se stejnou, bez nějakých změn. A tam právě přichází v každém podnikání, u Banu Extra, ale v každém podnikání přichází bod zlomu. Buď si ten člověk uvědomí, že to podnikání je potřeba někam posunout, anebo si to neuvědomí a pořád si říká, tak teď se mi snížily tržby, to nevadí, až přejde tato doba, tak ono se to zase vrátí zpátky do starých kolejí. Ale jakmile se sníží tržby a jakmile nastává úbytek, ať už je to z jakéhokoliv důvodu, může to být z důvodu nějakých ekonomických vlivů, z důvodu rodinných vlivů, z jakéhokoliv důvodu, tak je vždycky potřeba zbystřit a začít dělat nějaké další kroky k novým směrům, protože snižování tržeb je informace, že něco přestává fungovat. Je to informace nejen pro berany, ale protože se nám blíží novoluní v beranu, tak pro všechny, kteří buď už podnikají nebo podnikat chtějí, protože ty beraní energie teď působí nejen na berany, ale působí na vás, na všechny. Co se týká beranů, je jich taková specialita, která nevím, jestli je dobrá nebo není, jak kdy, že si musí všechno vyzkoušet na vlastní kůži. To znamená, že nedají moc, když je někdo varuje, nebo když je někdo upozorňuje na řeči, nebo když jim někdo říká, ty poslouchej, dávej si pozor na tady tu věc, nebo dávej si pozor na tady toho člověka, tak ne, berani si to musí vyzkoušet na vlastní kůži, protože oni mají tendence podceňovat rady jiných, protože oni jsou přeci ti frajeři, samostatní jedinci, kdo jim co má radit. A teprve, když se sami spálí, tak si řeknou, je, banky, měl jsem poslechnout, byla to pravda. O beranech se říká, že jsou sobečtí. Říká, píše, nechápu, proč se to v těch knihách píše. Na to asi kdysi někdo napsal a lidé to pořád opisují a přepisují, protože když čtete charakteristiky jednotlivých znamení tak na internetu, tak tam vidíte, že velká spousta lidí kopíruje z internetu, protože tam vidíte věty, texty, já se tam třeba kolikrát poznám texty ze svých knížek. To by ale nevadilo. Mě tady tyhle ty věci vůbec nevzrušují. Jen jsem chtěla říct, že se pořád jako kopíruje a říká, že jsou berani sobečtí. Já bych to chtěla uvést na pravou míru. Určitě je rozdíl mezi mužem beranem a ženou beranem, to je rozdíl v každém znamení. Určitě je rozdíl v tom, jestli ten beran má ascendent v beranu, tak tam bych věřila, že se tam taková ta sebestřednost a to sobectví může objevovat více. Ale na omluvu beranu bych chtěla říct, že sobectví pojato tak, jak si lidi myslí, je trošku o něčem jiném. Berani jsou zaměřeni pořád na nové cíle a většinou toho mají hodně. To znamená, že oni, když jsou na něco zaměření, tak zatím jdou, dělají to, řeší to a už jim často nezbývá síla, energie, anebo ani už nemají prostor věnovat pozornost těm lidem okolo sebe, tak, jak by si to ti lidé představovali. A proto se některým lidem zdají berani, že jsou sobci, nebo že si jdou jenom za svým cílem, nebo že jsou zaměřeni jenom na sebe, nebo že je okolí nezajímá. To bych chtěla, kdybyste si měli vedle sebe nějakého berana, a o kterém byste si mysleli, že je sobec, tak si vyzkoušejte to, že mu řekněte v nějakém klidovém stavu, kdy je ten beran v klidu, že něco řešíte, že vás něco trápí, nebo že něco potřebujete, nebo že potřebujete pomoc a uvidíte, že ten člověk tu aktivitu vyvine a udělá to. Ale musíte mu to říct. U beranů nesmíte čekat, že si toho berani sami všimnou, protože nevšimnou. Nevšimnou. Musíte jim to říct, musíte na to upozornit třeba i třikrát, nic na tom není a oni si to jakože dají do hlavy a pak ten prostor tam někde najdou. Takže tady bych chtěla, abyste si to uvědomili.
U beranů ještě zajímavá věc, že například, když se beranům někdo líbí při seznamování, tak berani jsou typci, kteří, když se jim někdo líbí, tak prostě dělají, že toho člověka nevidí. Že ho nevidí, že ho nevnímají, jako prostě dělají to, ale vysílají takový zvláštní druh energii, kterého si ten dotyčný člověk, který se jim líbí, berani si ho nevšímají, ale ty energie vysílají. A když je ten dotyčný člověk aspoň trošku senzitivní, tak ten signál zachytí a v momentě, kdy ho zachytí a na to berani spoléhají, tak se vytvoří situace, protože všechno je o energii, které se přitahují, tak se vytvoří situace, že se ti berani nějak jako prostě s tím člověkem sejdou a buď jsou potom dál, nebo nejsou dál. Takže to je velice důležité. Proč potkávají ostatní lidé ve svém životě berany? Ostatní lidé potkávají ve svém životě berany z toho důvodu, aby dokázali nebo aby dostávali lekci z aktivity, ze samostatnosti a ze soběstačnosti, protože v očích některých klidovějších znamení jsou berani prostě nemožní. Ta znamení se na ně dívají a říkají, co to je, jako kam, co to je, jak to stíhá, co to dělá, kdy to je o ničem, jako. Jo, to znamená, že někteří berani jsou neuvěřitelní v tom, že tomu okolí ukazují, co se všechno dá stihnout, ale taky to nestíhají tak, jak by to stíhat měli, to by měli být všichni v klidu. Berany potkáváme také z toho důvodu, že většinou potkáme tyto energie ve svém životě, když máme zahájit nějakou novou cestu, nový projekt, novou činnost. Když se v našem životě začnou objevovat berani, to znamená, že se i my máme naučit samostatnosti, soběstačnosti a zahajovat nové činnosti. Berany potkáváme také proto, že někteří z nich mívají dobré nápady, takže často berany potkáváme proto, že oni, když něco řeší nebo když něco dělají, tak těm ostatním vnuknou nějaký nápad. Ti ostatní ten nápad už si potom rozvíjejí podle svého. Ohledně karmického zadání beranů a vzorců duše, já jsem napsala knihu Karmické slunce a v této knize jsou všechna znamení a je tam popsáno, co vzkazují předkové beranů. Potom jsou takové karty, které jsou k té knize a teď s těma kartama můžete pracovat, to jsou sebekoučovací karty, rozvojové karty a terapeutické karty, které můžete používat i při pro práci se sebou, ale také s klienty. Když pracujete se sebou nebo s klientem, který k vám přijde, tak dejme tomu, že k vám přišel někdo jako já. Takže vy se podíváte do astrologie a zjistíte, že ten člověk má slunce v beranu. To znamená, že jeho takové hlavní témata jsou. Má síla je v tom, že jsem aktivní, samostatná, organizačně schopná, jdu vpřed, jsem silná osobnost, zvládám energii financí. Kdo je v beranu, měl by mít na ledničce nebo někde tady tuto kartu s těmito afirmacemi. Dále, já mám slunce v 11. domě, vy si najděte, v jakém domě je vaše slunce, protože tam máte otevřené dveře. To znamená, slunce v 11. domě. Mám kvalitní přátele, pohybuji se mezi úžasnými lidmi, jsem přijímána svým okolím, lidé mě uznávají, plním si svá přání, jsem společenská, mám štěstí na lidi. Mám štěstí na lidi, rozvíjím se a pohybuji se tam, kde se pohybovat chci. Do mého jsem autorita, jsem oblíbená, jsem společensky přijímána, jsem originální a potkávám zajímavé lidi. Tohle jsou afirmace 11. domu. Vy si najděte, kde máte slunce, v kterém znamení a kdo zná hodinu narození v kterém domě. A nebo když pracujete s klienty, tak tomu klientovi. A teď.
Říkala jsem vám, že tam, kde je postaveno slunce, nebo energie slunce, je energie našeho rozumu, ale také to, co nám vzkazují předkové v naší rodové linii. Takže vy, když se budete chtít, buď vy, anebo přijde nějaký klient, který řeší nějaký problém, tak my se zeptáme, nebo vy se zeptáte, můžete si to dělat na novoluní, na úplněk, jednou týdně, jak to chcete. Jo, můžete si to dělat každý den, ale každý den je podle mě zbytečně často. Prostě když přijde úplně k novoluní, anebo každý týden, zamícháte si karty slunce a prosím své předky, aby mi poradili, na kterou oblast mám v příštích dnech zaměřit svou pozornost, tak, aby se mi v budoucnu dařilo. Tak. Vytáhnete si a mám tady slunce v osmém domě. To znamená, umím pracovat s finanční inteligencí. Kdybyste věděli, proč se směju, tak byste se smáli taky. Jo? Umím pracovat s finanční inteligencí. Umím investovat. Hlídám si majetek, který s někým vlastním. Pracuji na sexuální energii, na partnerských vztazích. Věrnost a spolehlivost, zvládám energii financí. Takže, když jste si vytáhli toto poselství, tak vám ti předkové říkají, hele holka, podívej se teď, jestli máš v pořádku všechno kolem financí, kolem majetkových věcí, které sdílíš s někým, jestli náhodou není potřeba něco vyřídit, což je zrovna teďka můj případ, že musím něco vyřídit a pořád mi to ten koronavirus komplikuje. Teď, hlídej si majetek, pracuj na sexuální energii. Co to je pracovat na sexuální energii? V tom období, kdy si vytáhnete tady tuhletu kartu, je možné, že se vám vrátí vzpomínky na nějaké sexuální, na nějakého partnera, ke kterému jste cítili sexuální touhu, nebo někoho takového potkáte, nebo budete si prohlížet fotky, ale hlavně předkové vám vzkazují, že nemáte nostalgicky právě se zabývat těmi bývalými partnery, ale pracovat na sexuální energii znamená říkat si, jsem přitažlivá, přitahuju do svého života lidi, kterým se líbím, kterým se líbí moje činnost, moje aktivita, můj vzhled, moje vystupování, protože sexuální energie není jenom o tom, že vážíte 40 kilo i z postelí a že jste, máte nádherné tělo modelky, ale je to energie, kterou vyzařujete, která z vás jde a sex appeal je soubor různých energií. Jo? No a potom tady je zvládám energii financí. Tak tohle mi teď připomenuli předkové, že v příštích dnech to mám řešit. A je to zajímavé, protože teď se nám blíží úplně ve znamení váh a potom jdeme do novoluní v Beranu, takže tato témata budou aktivní kolem těch vztahů a kolem té ekonomiky a kolem určování pravidel a podepisování smluv u Beranů. Jo, takže Berani budou řešit nějaké smlouvy, nějaké papíry, takže mě ty karty vyšly. A vy můžete takto s těma kartama pracovat u sebe, ale můžete také pracovat s klienty a můžete také dělat třeba, když byste se rozhodli dělat nějaké konzultace online anebo písemné, tak pro vás stačí datum narození, zjistit si, kde ten člověk má vlastně slunce a vytáhnout mu potom ty jeho karty a napsat mu to, co z těch kartách vytáhnete a nemůžete se nikdy splést. A nebo mu také můžete poradit to, co je v té knize. Kdybyste někdo měli zájem si tu knihu objednat, tak doporučuji. Je to kniha, kde se dočtete o všech znameních a spoustu i jiných věcí.